Jakub Pešek dal 2 góly a ta jeho první branka, nevím, jestli se mnou budete souhlasit, Petře, třeba ty, že to je a la Thierry Henry. Je nádherně vyřešený. Že to takhle obalil. Jasně, tohle jsme milovali za tohle Thierry Henry. Myslím si, že ani jakoby nikdo by se neměl, nebo žádný gol by se neměl jmenovat po nikom jiným jako po Thierry Henry, že tohle on tu obalovačku prostě měl. A na to, jaký tenhle kluk má jméno, jakože už ho dlouhodobě sleduju, jakože se jmenuje Pešek, tak mě pořád překvapuje a řeší to opravdu velmi. No tak jako, když se jmenuješ Pešek a hraješ fotbal, vole, tak sorry. Člověče, to mě vůbec nenapadlo teda. Mě to nenapadlo nikdy. Tak omen, omen. Nebo zahodil, ty vole, to taky není úplně prdel. Třeba bys dělal v pornobranži a jmenoval se Pavel Malý, tak to taky není sranda, no. No to jsem zase přehodil úplně někam. Ne každá glosa se povede. No ale prostě řešení, zpátky k němu, řešení famózní. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.